Takže ahoj lidi, my vás vítáme se super pitíčkem u tady toho videa. A jak jste si mohli všimnout, je to reakce na Fizistyla. Nechtěl jsem to vypsat, ale musím se už na něj koukal. Ne, já jsem na něj chtěl udělat reakci, jenomže byla tak cringe, že jsem jí smazal. Ne, co fuj! Ne! Čekej, ty to zase uděláš špatně, radši. My to už točíme. My tohle točíme po druhý, protože nám krašlo nahrávání. Nějaký nový video koukám asi před 1:30. Co to je? V dnešním videu uvidíš, já to neslyším, no možná jsem rád. Protože jsme se rozhodli zahrát si hru, která rozhoduje za nás. A pokud nám padne špatné políčko, tak budeme trpět. Takže jestli tě zajímá, jak to dopadne, tak se dívej až do konce. Čau, já jsem Fizi a vítám vás z dalšího videa. Jsem rád, že to neslyším. Jinak bych měl z toho rakovinu, ale... Hej kámo. Zahrát si takovou zajímavou hru. V dnešní hře budeme házet žeton. Challenge, potom udělat dost extrémní trest a můžeme v této challenge vyhrát peníze. S tím, že největší výhra je tady 1 milion korun. Tak jsem zvědavej, kdo ho dneska vyhraje. Jestli vůbec někdo. Každopádně pokud se vám takovýhle challenge líbí, tak rozhodně běžte dolů pořádně, klikněte na tlačítko odběru a můžete i vedle na tlačítko zvonečku, tak už žádný další takovýhle videa nepřijete. A pokud náhodou schválíte takovýhle stylový oblečení, tak rozhodně běžte teď do popisku na stránku fizyshop.cz, ať vám vůbec nic už neunikne. Tak jo, já to nebudu okecávat a myslím si, že můžeme začít. Začne třeba Huby. Ahoj, všechny vás zdravím. Fizi určil, že půjdu dneska jako první, tak já doufám, že padnou hned na úvod peníze. Tak koupil si stylovou McKinnon. Jo, slyšeli jste to, Tak jo, Huby, je tady to máme připravený takovýhle hrníček, takže prosím, vem si ho. Doufám, že vytáhnu hned na poprvé ten milion. No, to jsem zvědavej. Tak co to je, Huby? Ještě nevím, kouknu na to. No. Ne. A 10 korun! 10 korun! Nejmenší částka, nebo tam je ještě menší, co? Ne, je to úplně nejmenší částka. A prosím, 10 koruna je tady. No díky, A mám už aspoň na chápu, kámo, to je easy. No, jak se můžete podívat, tak jako druhý je na zadě Víťa. Víťo, co chceš, aby ti padlo? Kámo, já Asi si bych chtěl, aby tady mi padly peníze, ale že ho nebudu srát a zachránil, hodím aby to úplně přímo mimo. doprostřed. No, tak pojď na to. Co to je? A challenge! challenge! Co to bude nějaká lehká Challenge, počkej, jak to stopnu. Challenge, jak to asi bude? Udělat, challenge. ne, natočit video, které není fake. Mě to tady nebaví, jdu se kouknout aspoň, jak to předvádí ty sípáci. Tak pojď, Víťo, vyber si. Je to na tobě. Jdu si tam trošku zašmátrat. Tak, Ale a doufám, že to nebude já jsem to žádná někam extrémní challenge. No, 7 sekund. 7 sekund. Kamu, dejte tady 3 lajky a budu... A natočím Clash of Clans. Kámo, ale on už má 9 odběratelů, nice. Jo, takže to... Kámo, a on prej, že hypne 15 odběratelů, tak si celý Citrony s kůrkou. No jako dá jí do pusy, ale pak jí to vypne. No tu kůrku, to si nevolou. Ale celý... Challenge. No teda, tak to rychle něco vymyslet. Víťo, máš třeba 7 sekund na to vypít to pití, který máš před sebou. 7 sekund. 6, Vypítaj to 5, pití, jo. 4, 3, 2, Kámo, já to taky dělám, Víťo, musíš když jsme tohle zvládnout. točili se super. Kámo, proč to nevylejel? Protože se trošku polil. No, trošku hodně. A nezvládl jsem to Ale ještě k myslím tomu. si, že se to povedlo. Tak jo, dobře, uznáme to. Já Challenge si vím, až já tak jsem- splnil. Děkuju. Tak jo, lidi, jsem třetí na řadě a chtěl bych nějakou věc. Jako bojím se trestu, challenge mi taky nevadí, ale peníze by se mi taky hodily. Takže chceš co, Domčo? Takže chci asi věc. No tak dobře, tak si hoď. Tak já si to hodím třeba sem. Tak, no teda. Kámo, Ne, A trest. No teda. má Tak trest. pojď, záhadným hrníčku. Pičku vám to tady bude komentovat. Domčo, to Tam jsou jako peníze, nevím, ty co- rozhodně ne.
No tak co si mám teda vzít? Úplně na druhé straně máš trest. Aha, takže tady. No, Tak já tam taky tak pojď. zašmádrám. Dejte sem lidi 5 lajků a natočím video No, s Clashofku na tak a co to třetí je? kanál. Bude Povídám třetí, protože máme druhý, který budete mít samozřejmě v popisu. stará fotka Na který na budete Instagram. No Zrovna teda. na Instagram, tak jako to dopadne špatně. Jo, my to Tak někam jestli máš nějakou přetočíme. fotku Ne, štěstí, mě to zajímá. tak ji tam hezky Ale nahraješ. natáčet Tak to je 10 fakt minut. parádní. Za první jsme Crash No, Domčo, tak ukaž tu tvoji fotku teda. Ta je fakt bombová. No, to je fakt krásná. No, tam si úplně malinký, dobrý. Fakt to tam musím dát. Jo, Domčo, zveřejni to. Dej další. A co tu mám napsat? No piš, jsem miminko. Jsem miminko. No, Jsem miminko. to si myslím, že je superový trest. Ano, Tak Tak to těžkej někam není. přetočíme. Tak Dobrý, jo. tak jo, zveřejni to. Tak a je to hotový, no teda Domčo, tak to je fakt paráda. Lidi, rozhodně sledujte Domču na jeho Instagramu. Tak chtěl bych, aby mi padly peníze. Počkej, Víťo, co to tady děláš? Ty podvádíš. Ne. No, ty máš Podvádí. požetonky, takže Ne, ten jeden lidi, zahoď tohle- a pořádně tohle si je hoď. shit. Pokud Na to se takhle budeš nedá podvádět, reagovat. tak půjdeš do Lego vězení. Prostě Slibuju, to že se řekneme bez neudělám. zkratce, Dobře, je to tak shit. pojď. Hodím třeba sem. No, Je to shit, a který věc. Zase věc, tak doufám, že to bude něco super. Takže bychom to tady asi pítičkou ukončíme, ne? Jo. Takže my se s vámi loučíme a ahoj.